Okamžik pravdy. A jde to. Nazdar. No zase jsem měl problémy s vysíláním. Jako včera. Zase černá obrazovka. A zase tím způsobem, že tady na náhledu všechno vidím, všechno funguje. Kliknu na zahájit vysílání a zčerná to. A od té doby už to nefunguje vůbec. Pak musím vypnout OBS, zapnout to znova a pak to zase vidím. Ale jenom do té chvíle, než kliknu na zahájit vysílání. Tak to zase zčerná. Takže dneska jsem to rozchodil tím způsobem, že jsem vypnul hru, zapnul OBS, zahájil vysílání, zapnul hru a teď to konečně jde. Nevím, co si to vymýšlí, ale jediné, co se měnilo, je kamera, která by na to neměla mít vůbec vliv na tohleto. A jinak nevím teda, proč tohleto dělá. Nějak mě to nemá rádo. Takže jsem tady zase s GTAčkem. Ne, to nechci. Tohle je nejnovější. S posledním dílem tradičně už. A ještě mi vrtalo hlavou to, jak jsem tam nechal ty magory omotaný dynamitama naživu. Tak jsem si říkal, že ještě musím strestat. Vemu si na to ambulanci. Ale nejdřív si musím dojet pro zbraně. Protože mě to přišlo docela jednoduchý. Jo. Oni tam na mě naběhnou asi ze třech stran. A mají tam dodávky, které já musím zničit. Takže já si tady vemu pořádnou zbraň. Ani ne bazuku, to bude stačit normálně ta dobrá, to dobrý samopal, nebo co to je. Kterým je rozstřelím. A mělo by to být hned. A nebo případně bych mohl ujet někam ven a zkusit je zabít nějak zvenku, nebo něco takového. To je strašný, jak se tohle to chce převrátit furt. Naštěstí jedu jenom kousek. I když vlastně já pojedu i zpátky, sakra. To jsem si měl vzít něco lepšího. No tak to s tímhle taky zvládnu. A nebo že bych tam dojel tankem. Nebo oni mi nedají auto, ne? Tam můžu dojet, čím chci. Jenže tankem bych je, no jako rozjezdil bych je taky, no. Mohl bych to zkusit. Aspoň bude nějaká sranda. Koupil jsem si to správný, jo. Takže bazuku nechci, tohleto mi stačí 260 nábojů. By mělo stačit. Já vždycky dřív umřu, než bych to stihnul vyplejtvat. To tady nenechám jako důkaz, tak. Takže jedu k telefonu. Jenže ono je to na čas, já tam nestihnu tím tankem dojet. Sakra, potřebuji něco rychlejšího. Kdybych otočil dělo a střílel, tak bych tam dojel, to bych stihl. Jenže cestou bych pozabíjel pár věcí a šli by po mně poldové. By nebylo dobrý. Ale já to zkusím, ať je sranda. Připravím si na to dělo. Promiň. Tak. A pak když to vemu tamtou pravou stranou, tam dole se dalo krásně jet. Dobrý, dobrý. Puste mě. Tak, minuta 30 s tankem. To jsem teda zvědavý. To se rozjet umí, to zase jo. No ale už jdou po mě dva poldové, no to nevadí. Zase se aspoň nezasekne u každý lampy. No, to skočilo. Tak, mám to tady takhle po okraji hezky. Tady to rozjedu. Skončím ve vodě, už to vidím. Radši pojedu trošku takhle jako. A sice mě tady nemůže toho moc ohrozit, sakra, jdu po mě tři. Minule, když jsem se snažil, aby po mě šlo co nejvíc, to byl strašný problém. Ne, já se tady nesmím zasekávat. Jeď, jeď, jeď. Dobrý, rozjeď to. Oni sice mě neohrožují tyhle ty policajti, ale když do mě nějak speciálně ťuknou, tak mě to rozhodí určitě. Známe to. Tady myslím, že mám zahnout to už. To už to bude. Jo, je to tady. To určitě nečekali, že tam přijedu tankem. Doufám, že tam projedu. A tam neprojedu. Sakra. No, tak takhle ne teda. Já tam ani nedojdu. Hm.
No, tak. Tak takhle by to nešlo. Aspoň si to tady prohlídnu. Že oni tady ty dodávky jsou nebo nejsou? Jsou to oni? Nejsou. Ty byly, myslím, nějak označeny. Jo, jde po mně vrtulník, no. Mě nestřílí. Ale měl... Jo, počká. No tak teď můžu zjistit. On fakt nestřílí. Já si takhle vezu před něj, aby neřekl. No, dobrý, no. Takže vrtulník, když je na třech hvězdičkách, tak opravdu nestřílí. Jo, oni mi to zamknou. No, stojím, můžu v klidu krást, on nemůže nic dělat. Tamhle to auto si teda vemu, když už. Hele, balík. Dej sem balík. Tak, vylez, tak. No, teď bych potřeboval do lakovny. Která se mi neukazuje. Na mapě. To je škoda, že tam... Ale tím tankem počkat, já bych tam mohl zajet tudy. Bych jel tudy, jak jsem vyjel. Já už nevím, kde to bylo. Ty, ještě ten tank mám. Jeď! Uhum, tak tam nevědu. Tak, kdybych jel tudy. Už to odemkli. No, už to odemkli, hele. Nebo to bylo jiný. Nebo? Bylo tohle, jo? No. No, tak kdybych přijel z druhé strany. Tady je široká cesta. A tady ne, tady bych se nedostal. Sakra. Ale minule jsem jel jinudy. Ještě se podívám na jinou cestu. Já se vymýšlím blbosti, kdybych je prostě jenom odprásk, normálně. Je to v klidu. A tak to asi byla ona, ta cesta. Tady je jedna. A mnohé druhá. Ne, tady je ta. Všechny jsou úzký. Tak ani jednou jsem tank neprotáhne. Tady možná. To je hned kousek vedle, že bych to zkusil ještě. A už mi ho sebrali, sakra. Škoda. Ale tudy by to možná šlo. Chtěl tudy. Tady by se tank mohl vejít. Já to zkusím. Sice to není úplně nutný, ale chci to vyzkoušet, jestli se to dá. Se jich ani nebudu zbavovat, protože stejně nemám jak. Takže tudy tam nedojedu. Jo. Au. Ještě, že to tady bylo průjezdný. Abych se jich teoreticky teďka mohl zbavit. Ne, nemohl. Tady není lakovna, sakra. Pryč. Ne, pryč. Jsem jim chtěl ukrást auto, ale když to tam hořelo, tak to není dobrý. Já to nepřežiju. Dejte to sem. Jste mi to přivezli hezky, tak. Tak, se mi to líbí. Nechci. Chci vypnout tu ukačku, tak. Asi já potřebuji pro tank, takže tudy. No ne, on se mi to dokonce i povede. Jsem čekal teda. K nějakou životnost by to chtělo, to tady nemají. Sakra, tady by měla být někde. Prdlej si tady. No nic, tak budu v bezpečí v tanku, jak mi nic nehrozí snad. Otočím si dělo, abych mohl jet rychle. Tak. Teďka si vemu ten telefon. A když to teďka nevíde, tak pak to udělám normálně. To mám podle mě na jeden pokus a je to. Omylem trefil vzadu. Během vřavy tady budu brát telefony. Tak. Oni počkají, policajti, než si tady zatelefonuju.
rychle, rychle jedem. Pořádně to odhrábnu. Jdou po mě 4. Sakra, jaký tvrdý sloup. Tak. Teď hlavně, aby mě nevyhodili do vody. Abych to stihl. Mám takovou rychlost, že už mě nikdo nezastaví, sakra. Co jsem ho rozjel. Zase trošku jako bych mohl přibrzdit. Tak, tady to byla ta ulička. Ne, to není ono. To je tady, dobrý. 30 sekund, to je ještě dost času, jo. Vejdu se sem, takže je to dobrý. Já musím teď tady do toho nasednout. A oni mi to určitě seberou, ten tank. Že mám pravdu. Puste mě. Oni mi ho seberou, já to vím. Ještě tam zdá se, že je. Jo, oni teprve přijedou. Special delivery. Come here. Come here. Here you go. I got a present. Come here. Special delivery. Come here. Come to daddy. Here you go. I got a present. Come to daddy. Lezu. Do tanku. Dobrý. Čeno. To bych si mohl konečně narovnat to dělo, ne? No, tak ne. Se rychlejš rozjedu, že jo? Ještě tamhle za rohem někdo je. Tak a je to. Ale tu jsem ani nešel. Tak tímhle. A policajti jsou v tahu. Tak tímhle způsobem to určitě nikdo nedělal teda. To si vemu, když už jsem to krásně zvládl. Upal 25 gangstrů jakuzi. Už bláznili, ne? Asi radši pro další telefon. Asi nejdu pro další. No, tak počkám, až mi tohle zmizí a pak doufám. Ale to je nějaký podezřelý telefon je tady. No, točím si tělo normálně. Musel jsem si vystřelit. Tak. Podezřelý telefon, tady se určitě získávají mise, kolik je hodin? 5.27. Řekl, že tak od 8 by mohl začít zvonit. Když tak ještě bych se měl kouknout. Já mám upálit jakuzáky, jo, to jsou tyhle, to nejsou oni. Zkusím, jestli jsou to oni. Asi to budou oni, když jsem tady blízko. No, jsou to oni. Když se tady vydecháváte, no to máte blbý. Já jsem tam ztratil hodně času. Už nezvládnu 19 ještě upálit. Za minutu. Takže po mně ani nejdou. Co tady nechají upalovat dobrovolně. No už jsem je tady vyčistil. To nemá žádný dosah tady to. No tak tady v té hře asi teda rotačák není, jak tak koukám. Tak to bylo asi ve Vice City, nebo kde jsem to s ním chodil. No, to už nestíhám. Tohle jich je hodně. 8. Já to dokázal. Hele, 10 litrů. Na poslední chvíli a furt jsou na mě hodný. Tak dohořte, ať vás můžu obrát. Tak. Dejte sem prachy. Nějakou tu zbraň. Tak co telefon? Hele, tak telefon už tam není. Takže tady už to mám taky dokončený. Jsem mu do ruky radši tohle to nejúčinnější. Tankem nepojedu, to je moc zlý. I když. Ježíš, člověk přemýšlí, nemůžeš mě vyhazovat, když přemýšlím.
Au. Bábo. Tak. Nejsem prachy. Takže já si vemu tank teda, když už jsem tady s ním. No a teďka k tomu telefonu, abych se chtěl podívat, jestli se tam ještě opakuje tahle ta mise furt dokola, jako na tom třetím ostrově. Jestli je to stejný. Takže já se tam zajedu ještě. No a potom bych chtěl ještě ukrást to vojenské auto, ale to prostě to nejde. A teď jsou taky telefony. Už je 8 hodin, mám se tam jít podívat. A se tam teda ještě podívám, když už jsem tady. Jestli ten telefon náhodou nezvoní. Protože byl podezřelý. Zajedu tam takhle normálně, civilizovaně, že jo. Nebudu jezdit s pohonem z děla. Trefím tam vůbec. Tamhle by to mělo být. Jsem asi už měl zatočit. No, chtěl jsem se tomu vyhnout a nakonec jsem přejel oba. To už bych ho slyšel, on nezvoní. Podezřelý telefon a nechají ho tady jen tak? Tak nic, no. Tohle přejet můžu, tady mě nikdo nevidí. Takže teďka zajedu k tomu telefonu, kde jsem ho bral. Zjistím, jestli se dá vzít ještě jedno. Tady bych to ale rozjet mohl. Jestli to nebude spíš moje smrt. A to po mně půjdou poldové. Jede za mnou něco. No. A tenhle zrovna ujede ten autobus, který jsem chtěl hezky takhle rozkrojit. Tak tady už jsem skoro u toho telefonu. Vem tu zkratkou. Tak. A to bylo tady. No, fakt, že zvoní. Žiši. To zkusím vzít, jestli dává furt tu samou misi. Musím ověřit. Ne, to je něco jiného. Hello. This is King Courtney. Me yada posse could do with them rude boy driver and people is saying you the man. Get to the waste ground opposite the stadium in a car and wait for the other hopefuls. I've got been watching checkpoints all over stock. First driver to a checkpoint gets the bling bling. Then it's on to the next stop. Není to náhodou nějaká ta starší mise? Kterou jsem taky dělal, zjistím. Podle keců nevím. Tak tank, ale že bych... Jenže... Když pojedu tankem, tak to oni mi nedovolili, oni by mi dali vlastní závodní auto, že bych je rozjel a byl by klid. A když už ho mám, tak s ním pojedu, že? Ten než přeřadí. To je doba. To nebudou čekat, že se někdo přijede s tankem. Opeláři? Připrav se na závod. To proč jsem jel tam, když oni jsou tady? Tohle jsem asi nejel, když jsou tam všechny jiný auta, já jsem jel jenom se stejnýma. Jsem zničil. Bouchněte! Oni nejdou zabít, nebo co? Ale počkejte, já jsem ho rozjel. Co se z něj stalo? Budu toho mám nastoupit, jo? Teď je zničený. Tak do toho jsem měl asi nastoupit, no. Ale teď počkej, než se ničejí ty ostatní.
Asi ne. Jedu za tím růžovým. Moment, ještě se podívám, co tady kecel. První jezdec, který projede, dostane litr. Jestli pozbíráš víc bodů než ostatní, mohl by mít práci. Taky divný. Ale s tímto v životě nedoženu. Ale pokusím se o to. Kordy jsem se tam ještě tak zasek, že? Na dlouho. Sejmu a nic. Musím projíždět ty kontrolní body, no. To jestli jsou mrtví nebo nejsou tady ty, to je mi asi jedno. Co tady zkoušíš? Ale teď už jsou všichni mrtví, ne? Už jsem tady jenom já. To bych mohl celkem v klidu jet. A dojet. 2 z 15. Já bych řekl, že jo. Tak v klídku si pojedu tady tankem. Ale poda. On mě jde zabít. Teď bych si mohl vzít nějaký normální auto. A nebudu přece vyměňovat tank za něco jiného. Kdyby byl blázen. Tam se někde otočit. Tady je dost místa. Přes ručku. Gangster. Ale kung fu bába. Tu on přejede přejetí tankem. Přejede. Přežije přejetí tankem, jsem chtěl říct. Divný, že se ty auta vůbec nebojí. Vidějí takovouhle horu železa. Jedu si tady normálně. Jakoby nic a ten Polda jde furt po mně, anebo zase. Už se ani nevšim, jestli už jsem ho setřás. Abych se rozjel dělem, ale nechci, aby po mně šlo víc Poldů. Jsem nechtěl, no, ale tak se to nedá vytočit. Závodní misi dělám tankem. Zajímavý. Zase přes ručku. Ještě nejsem ani v půlce. A jede ke mně, to je sebevrah. Polda jde furt po mně. A na mě zasednu to. To vojenské auto mě rozčiluje. Protože tady jezdí ty normální vojenské auta. Oni asi nejsou vojenský. Ale ty normální zelený. Nákladní. A ty nejsou. Ale ono je to někde, kde to je? Jo, bude to tady dole někde. Akorát, že za rohem. Tady bych se mohl odpolicajtovat. Už nemusím. No a potom ještě zvoní telefon. Na prvním ostrově, tam u toho Joeyho. Tam jsem to taky nedodělal. Zase doprava, tady jsem před chvílí byl. A už jsem za půlkou, hurá. Bych to mohl trochu přišlápnout. Teď se tady neploužím. A to už je normální rychlost. To si všimnou Poldové. Tam nechci. Co to je, pro boha? Podzemní garáže zase. Oni si to nevšimli, ty Poldové, a vedle nich rozjedu auto a oni nic. V dnešní hře by to lidi kritizovali, že jsou tak blbí policajti. Ale tady je to v pohodě. Je to prostě hra. A mně se padá mlha.
se rozhledu, já to mám asi tudy. To je zase protisměr moje oblíbená cesta, kudy se vydávám. Nějaký sněm gangstrů nebo co? Po chodníku je to bezpečnější, tak. Už mě někdo nemá rád. Babku od obědu radši. A když vytáhne kung fu, tak se nezdá, ještě mi mě vytáhla z tanku. Tak tady to můžu rozjet. No už abych zase brzdil. Brzdí to teda dobře. Tady je nepřátelský území. Můžu projet rychlejší, když kulky mi moc neuberou života tanku. To je daleko tentokrát. Checkpoint. Přece já už jsem mu jednou dokazoval, že jsem dobrý, aby mi dal mise. Už mu to mám dokazovat zase. Teď bych se mohl protáhnout. Mně se splněná, aspoň jsem to nemusel dělat celý. Mise splněná a teďka máme zase k tomu telefon. Ježiši, poldové. Tak, to jsem teda zvědavý, protože tady už jsem nějaký mise dal. Docela bych řekl, že už ten telefon bude vyplejtvaný. Ale furt tam ještě někdo něco mi chce dávat. Moc se mi to nezdá, ale tak když sliboval, tak asi jo. Ale proč zmizel z té mapy, to by mě zajímalo. Proč tam furt teda není. No, fakt zvoní. To je pokračování tohohle. No, tak teď to už bude tohle furt dokola, no. To je to samý. Tak tam u toho telefonu skončila ta poslední mise, která jede furt dokola. A tady mi to hodilo nějakou předtím a ta jede furt dokola. Protože tady byla poslední vlastně s těma... A nebo tahle nemůže být poslední, že jo? Jako normální. Protože mi říká, že mám zajet tam, počkat na ně, vyhrát to a pak mi dá nějakou misi. Takže on už mi nic nedá, on mi dá jenom tohle. A teďka já tam musím zajet znova, protože jinak já jsem teďka jako v misi. Mohl bych tady si vzít další, no. Je, člověk jednou vystřelí dozadu a hned trefí asi poldy, nebo co? No, tak tohle už asi skončí smrtí. To tady jenom odstartuju a nechám je bejt. Tak. Mě zbavili poldů, mám takový dojem. Jakub píše, tohle bych chtěl vidět v F1, že by závodili třeba s Abramsem. Ale ono, když to rozjedu tím dělem, tak ono to jede jako dobře. Právě škoda, že tady není tachometr, abych viděl, kolik to rozjedu. Oni mě nezbavili těch policajtů. No, takže teďka, tady ten závod ten nechám, oni ho vyhrajou, to je v pohodě. Já bych potřeboval se dostat na první ostrov. Na tom třetím už mám hotový ty telefony. Hele. Tak, jeden polda, toho se zbavím. Ale to už nemusím jezdit tady tím tankem. Ale můžu. Takže na první ostrov. Tam mám ten oficiální telefon ještě. Na mapě se ukazuje. Ten ale neudělám, to je sbírání balíků. To je blbý. A mě tady budou pípat. Pak je tam ještě ten u toho Joeyho, tam bych mohl zajet. Nemusel nikoho předjíždět, tím bych přejel všechny formule. Plně v pohodě. Teď zase doleva, myslím. Jo, tentokrát jsem to trefil. A tady jsem si včera chtěl krásně skočit, jak jsem to tady rozpálil. Jenže ten skokánek je na ten tank moc malej, takže mě to ani moc nevyneslo nikam. No, tak to zkusím ještě jednou. Pěkná rychlost. Teď už bych mohl konkurovat těm formulím. No, takový. Malinko mě to vykopne. To chce nějaký pořádný
výskok. Tady jsou větší výskoky, ale zase na ty se tolik nerozjedu. Můžu střílet i na zádech. Šel bych zastavit. Jak mi to chytne a bouchne. Hele, co můžu stát na kolech? Takže jo, já jsem tady vlastně. Jsem tam, kde jsem chtěl být. Že ono je noc a on bude volat až od 8, myslím. Nebo od 5. Tak se tam podívám. Podle po mně zase jde Polda. Tady někde to nebylo, to bylo až tady za rohem. Je to sakra bylo, tak tady. Ne, tady to není. Kde? Tady byl přece Joey. Tady. Se tady musel porozlínout ručně. Žiši, on mě zablokuje. Tady býval někde ten telefon. Se mi to zdálo. Jsem z toho blázen. Tady není? Tady byl Joey. Aspoň to tak vypadá. A tamhle byl telefon. A nic? Se mi nezdá, si koukám někam jinam. Ježiši. Si musím to dělo otočit dopředu. A pak nevím, kam jsem natočený. Tak. Tak v té formuli by právě stačilo, že by ten tank všechny rozstřílel. No, ale ani by nemusel, že on by je krásně, jak jsou placatý, tak by je přejel. Bylo by to v klidu. Zavez ten tank do té garáže v přístavu. Já už jsem ho tam dávno odvez, já už ho tam dávno mám. Hele, tady nějaký telefon. Jsem tam právě odvez už všechny auta, aby tam měly být. Kromě jednoho, a to je to nákladní vojenský, a to prostě nezvládám ukrást, protože to se tam objeví, až když jdou po mně všichni poldové. A jezdí okolo tanky. A to bych nevím, jak ho mám ukrást, abych to přežil, abych to tam stihl odvíst. A ještě tady musím čekat hrozně dlouho. Tak já asi ještě něco udělám. Tak já to ještě zkusím schválně. Jenže já nemám ani vestu, ani nic. A tady nevím, kde se bere vesta. Tady je životnost, to bych si mohl vzít. Aspoň něco. Ono právě jak potom jezdím tím tankem a všichni tady zajíždím a jdou po mně všichni poldové, tak už tady ani poldové nechodí. Jenom jezdí tanky a občas ten nákladák. A jak vlezu, tak najednou všude začnou líst poldové. A zabít mě. No takže i kdyby se mi podařilo ukrást ten nákladák, tak stejně do mě najede tank, nebo já jedu do něj. Takže to je prostě... Nebo to chce nějakou jinou taktiku. Já to zkusím ještě, ale... To je to kousek, že by to stačilo ukrást. Že oni jsou sebevrazy v těch autech, oni do mě najíždějí a hned se zničejí. Že mě nenapadá, jak jinak bych to mohl udělat. Když pojedu čímkoliv jiným, tak jsem mrtvej. Potřebuji zajet nějak hodně lidí, abych získal tady právě, tady zase, když chci, aby po mně šli hodně policajti. Tak to nejde. Musím zajíždět lidi. Budu rozbíjet auta. Sice hezký, ale to nikomu nevadí. Minul jsem. Ježiši, ty hydranty jsou nějaký betonový. Ale tady je skok. Tady to vemu na to městečko, co je tady dole. Tady je opět klid. Tady je takový klid, že tady je jeden člověk. To je zase není dobrý. A nebo tady jsou na mě ty policajti hodnější tady na tom prvním ostrově, nebo já nevím. Na tom druhém stačilo párkrát vystřelit, něco udělat a už po mně šli. Tady prostě se člověk snaží dostat do kriminálu a nejde mu to.
A jeden polda. A to mi ten tank za chvíli asi bouchne, protože už ho mám dlouho. No konečně už po mně jdou dva. To je mu asi přes město tady takovou okružní jízdu. Nebo ono by prostě by chtělo na to někde si počíhat. Kdyby se počíhalo tady. Jenže to nejde prostě. Tady je jedna hvězdička, že bych se mohl zbavit všech poldů. Aby nejezdili aspoň tanky. A pak bych musel běžet přes ně nějak sem, ukrást to auto, který tady musí někde být. Jako taky by to tak nějak mohlo jít. Já tady prostě těch hromadu poldů neseženu. Musím počkat, jak vystoupí, a to zase riskuju, že mě vytáhnou z auta. Oni mě vlastně z tanku ani nemusí vytáhnout, oni jenom přijdou ke mně. Namířejí na mě pistoli a skončil jsem. Tady jsou, tady mě mají prostě rádi, no. Tady si můžu zajíždět, jak chci, co chci. To bylo. Ne. No, a je po mně. Pryč. No, a teď teda už zase nechci, aby po mně šli. Nejde. Nejděte po mně. Pryč. Hele, tady se to odvírá, tam se mohl zajít. To bylo nějaký auto. To je ten telefon. Takže já jsem byl někde jinde. Tohle byl Joey. Aha, já jsem byl v jiný ulici. Dejte to sem. Vypni to, tak. Takže teď se zbavím policajtu a zajedu k tomuhle telefonu, jestli začne houkat. A houkat telefon. Zvonit. Který by to mělo být? Je to tady. Tak. Jeden polda, ten zmizí sám. Tak. No, tady to musím nějak ještě se tady propasovat. Dobře, jak pojedu po silnici, no. Když nějak nedají. Takže 6 hodin, to už by tady mohlo zvonit. To tady? Tady. Nic nezvoní. A já jsem to nedodělal, mám dojem, tady ty mise. Možná jsem ho naštval, že jsem tady zabíjel někoho, koho jsem neměl. No takže, co zbývá? Zbývají balíčky. Oni tu misi ještě nedodělali. Tu závodní, ježišmarja, oni tam ještě jezdějí. Tak já musím zajet do domečku, ale tam mi to asi nedovolí si to uložit. To musím zkusit, protože jsem vlastně v misi. Zkusím si to uložit. Když to nepůjde, tak přece nepojedu zpátky, ale vlastně to se budu muset za sebe vraždit. Ještě bych si dal tady tu misi s těma balíkama zase. Oni mi to... No jo, já si to nemůžu uložit, no. Takže misi si nemůžu dát s balíkama, nemůžu nic. Já spáchám sebevraždu, to je nejrychlejší. Zbraň tady potřebovat nebudu. No, tady mám akorát jednu tuhletu dobrou. Mě počkat, abych se mohl ještě takhle svíst. Jsem taky ještě nevyzkoušel, jsem chtěl, ale nějak mi to nevyšlo. Stoj! Stoj! Parchant! Sakra! A ty, tak pojď! Tak, jeď! To je nějak rychle, že mi to tady sklouzává. A já ho teďka splaším. Do něj střelím. A on nabere rychlost. Ale už tam držím, už je to dobrý. Ježiši, kam to jede? Já myslel, že jede normálně. Wow. Je hodil dovnitř. Hele, já bych k tomu autu nechodil.
Já vám to říkal. No. To musím vyzkoušet ještě jednou. To se mi líbilo. Máme životnost. No, když já páchám sebevraždu, tak si ji brát nemusím, ale tak si ji vemu, no. Oni jsou tady nepřátelé všude. Tady se asi už nepovozím. Hele, poldové. Jeďte, onem, jdou po mně, dělejte, zachraňte mě. No, mě vraždějí přímo na policejním autě. Au. Poldové nic. Máme nějaký auto rychle. Já se vlastně za sebe vraždit chci, takže to je dobře. No tak mě zapte. Zadarmo to nebude. To lepší zbraň. To jsem si moc lepší nevzal. Ale jak vzal nohy na ramena. Na baseballku to machruje, ale jak vidíš, že střílím, tak zdrhá. Tohle jsem chtěl. Ty má stejně na krajin. Pozbíráme penízky. Au. Ještě žiju. Teď bouchnu. Dvojitý výbuch auta, tak, to už taky znám. Pokud jsi v misi, tak nebude zvonit telefon. Aha. No jo. Teď už nejsem v misi. Honem rychle tam, než bude... Už je asi pozdě. Nebo není možná. Nevím, já nevím do kolika. Ale vím, že od... Asi je pozdě. Myslím, že od pěti, nebo od sedmi, nebo tak nějak tam dělá. Ježíš, jednoho člověka přejedu. A hned se jim to nelíbí. Zase je pozdě. Tak já jdu pro misi s balíkama. Ta není omezená časem. A teď zase leje, doufám, že přestane, než tam dojedu. Potřebuji nejlepší fyziku auta na to mít. Tady to plavání, to je strašný. Jsem uchyt rovně. Tak to vemu tudy. Šiši Maria. To je klouzač. Já nevím, jestli vůbec tahle mise je reálná. No, s krátkou jsem tam chtěl jet. To je samozřejmě nejdelší věc, co jsem mohl udělat. Jestli je reálný vůbec tuhle misi dokončit, protože teď jak tady po mně všichni střílejí, tak mi tu dodávku zničejí. Takže i kdybych to stíhal, tak mi podbouchne prostě. Chtělo nějak vymakat, kdybych si mohl vzít tady tu čtyřkolku. Co kdybych do toho nastoupil a vzal si potom jinou, to asi mi nesežerou, co? Já zkusím to schválně. Třeba náhodou na to někdo nemyslel, jo? To by ale bylo někde napsáno v nějakých tricích, to už by na to všichni dávno přišli. Pochybuju, že bych teďka objevil něco, o čem nikdo neví. Je to failné, spíš bych řekl. Lezu. Nastoupím do jiného. Čas mi ubíhá. Sbírám to. Hele. Uvidíme, co se stane. No, ale on mi ubíhá čas, ale nepřibývá mi. Já to sbírám, ale nepřidává mi to vteřiny. No, tak to jsem zjistil rychle teda, co to dělá. Dobrý. Tak takhle by to nešlo. Ale kdybych měl tohle auto, tak by to šlo úplně parádně. Tak znova. Znova a normálně. Poda. On mě zatkne. Jsem z toho vypadl ani nevím jak. Dejte to sem. Ještě moment, to zamykaj přede mnou. A tak tohle bude odemčen. A furt je nějak tak jako mokro, se mi zdá, pohledově.
No dobrý, dvě rány a je po mně. Ani ještě jenom vylíst. Tak tohle když provedou s tou mojí dodávkou, tak nemám šanci vůbec. Jdu si na to sanitku. Pojedu někudy jinudy. Takže takhle rovně ne, to je, tam mají brokovnice, to je zlý. A dodávku jedu okolo, no, tak to pak bude záviset na tom, kdo se tam nachomejtne s jakou zbraní. Mám to s kratkou. Tak. Mám to i odsaď? Nevím. Musím zapředu. Tak už jsem zase tady. Nechte mě! Poldo! No, to mi nepomůže, to už známe. Tak. No, blokujte mě, to je nejlepší. Potřeba by tady nic nejelo. Vyhlásit nějaký poplach, aby všichni zdrhli. Po dvou kolech, pěkný. A co už pak o to, tohle by šlo? Nejhorší jsou ty gangstři. Což se stane právě teď, už to je. Už jdou po mně. Když mají ještě tyhle pistolky, jak to ještě jde? Brokovnice, to je smrt. Tohle byla nějaká uzina. Minul jsem jeden, takže už mám minus sekundu. Minus dvě sekundy. Musí tady být takový provoz. Dobrý, to se zatím daří. Tak. Bude trošku možná klid. Nebude. Tady už by nemuseli být, ne? A vždycky, když promluvím, že by tam nemuseli být, tak začnou střílet. To byl asi Polda, něco ke mně běželo. Nebyl. Nejde po mně. Teď doprava. Tady jsem vždycky zatočil blbě a tady už jsem hořel. No ale tady zase po mně jdou všude. Tady už jsem nebyl. Dobrý. Na zácpa. Aspoň, že to jde doleva. No tak už jsem byl jednou. Možná tady jsem ještě byl. Jo, tady jsem jednou jel, ale to už jsem jich minul hodně, že jsem to nemohl stihnout stejně. Ani radši nekoukám na čas. Uhni ty tupče. Už by mohl být konec, ne? 10 sekund. Musím brzdit. Už nevím, kam mám jet. Mám času 8. On se to snižuje. To bude určitě sem, že jo? No jo. Jsem vyvěštil, kam mám zatočit. A 7 sekund 6. Ježišmarja, kde je cíl? Uf, co teď? Nezabije mě, doufám. Vrať se do auta, jo? Mám ho zajet, já se podívám. Jakmile tě dovedou k zlodějskému závislákovi, zabij ho. Aha, takže ho mám zabít. Mě tady tak stojí a čeká na smrt. A co, když mi to auto chytne zrovna teď? Dobrý. Tuhle jo, I'm sorry. No, sbíral jsem to do týhle. Dobře, tak ji mám někam zavíst. Ona je zničená. Doufám, že ji nemám zavíst někam, kde po mně budou střílet. Jinak to je konec. Ať je to blízko a někde v klidu, prosím. Patrně, hezky podle předpisů. Tady to se mi to nelíbí, sakra. Tam nechci. Tam nejedu a to musím vzít jinudy. Nesmím riskovat.
to mám tady prostředkem. Nebo já bych se mohl jít opravit, ale to taky tam sakrat. Ale možná by to byl dobrý nápad se jít opravit, kdybych jel úplně spodem, kde nejsou nepřátelé. A nevím, jestli je to taky úplně bezpečná cesta. Ty mě zabijou. Tady můžu akorát na tu křižovatku, ani ne. Pojedu rovně, tam mě zabijou, to je jasný. Když pojedu doleva, tam po mně budou střílet, chytne mi to. Já budu muset jít do té lakovny. Zkusit to, jestli mi to opraví a jestli mě cestou nezabijou. Tam myslím, běhají akorát s těma baseballkama, to by mohlo vyjít. No. A to asi risknu. Takže tady je taky nebezpečný. Tady přes... Tady teďka ťuknu do tohohle a chytne mi to, ne? To potřebuji přejet. Patrně. Dobrý, žiju. Ještě to mám radši tudy. Tak. Teďka po levý straně, úplně až tamhle vzadu pojedu. Protože tady jsou rybáci, nebudu riskovat. Tak. Tady je bezpečno. Aspoň si to myslím. Žiju. A tamhle je cíl. Tam nemůžu. Sakra. To je situace. Kdybych to vzal sem. Tady je někde ta lakovna. Střílej tady po mně. Jsou ty baseballáři. By mělo vít. Uf. Aspoň tak. Doufám, že teďka nepotkám nějaký dva gangstry s brokovnicema. Takže teď jsem trošku naživu a tamhle hned za rohem je cíl. Tady. Jo. Ani po mně nikdo nešel. Hlavně ať je konec. Tisíc. To asi jo. Takže tuhle těžkou misi mám. Dobrý. Co pamatuju, tak v některý mise v GTA 3 byl hrozný oprus a mrtě jsem z nich dal jen haluzí. No, jako tohle to jako bylo těžký, ale furt se to dalo. A dokonce jsem to dal i s tím, když na mě je naštvaný celý město. Ale pak jsou tam třeba ta mise se sanitkou. Kde musíš udělat 12 těch misí v kuse a sanitka nejde přebarvit, jako jsem si přebarvil tohle, teda opravit. Tak to teda bude asi to nejtěžší z celé hry, bych řekl. A zas, třeba když člověk jezdí opatrně a třeba hlavně když to dělá ještě hele, telefon. Zase jsem někde jinde. Ne, jsem tady, dobrý. Zase, hlavně když to dělá, když se ještě na něj nenaštvou ty gangstři tady v tom městě, tak by to bylo lepší, no. A, něco novýho. Takže... Zase. Tady jsem vždycky někoho vyzvedl, veze jsem ho sem, ono tam sejmou. Jsem si mohl vzít ten můj taxík, no ale tak. Že tady novej, že jo.
Já jsem si ho vlastně hlavně ani nemusel brát, protože on mi tady dá jeho auto. Doufám, že je něco pořádného. Plečka. Tak jedu pro jeho ženu, nebo co jsem to tam viděl. Jo. Honksová. Paní Honksová. Nebude to, doufám, zase to mě to směřuje do toho nebezpečného. Tudy nemůžu rovně. Já tady uhnu doleva. Tady jsou ty brokovničáři. Proč je mu tady spodem? Tady jsou jenom normální pistolníci. Ono to tady dokonce i je. Tady je cíl. To nebrzdí, zlatý tank. Ale ona jde. Tak jde nebo nejde? To je ženská, jo. Je to nějaký chláp. To má fousy, ne? Nevím. Asi to jenom tak vypadalo. Tak to je rychlý. To bude asi ještě něco se tady dít. No, dokonce mi tady ani nezmizelo auto. Jak jsem byl rychle zpátky. To nebrzdí prostě tohleto. Zajde dovnitř, jde po ní. Stejně vypadá nějak divně. Než tam dojde. Ty to mlaskne. Schoď auto do moře. To bude moje smrt. Musím opatrně. Moře nemám moc rád. Musím najít nějaký příhodný místo, kudy se to tam dá šoupnout. Ale tak, abych tam nešoupil sebe. Tady někde za rybárnou to určitě půjde. Tudy bych to mohl někam... Jo, tady. Kdybych to tam dotlačil. Radši vylezu. Zvládnu to. To nezvládnu. Jo, dobrý. Ha, jenom 2000, jo. No, taky jsem se moc nenadřel u toho. Tak honem rychle tam, jestli mi dáš nějakou misi. Poldové, sakra. Třeba zmizej. Nezmizej. Jeďte. Jeď to sem. Neuviděj to. Neuviděj, jsou daleko. Rychle než zavře. Hele, to moje auto tady furt čeká. No, ještě něco chce. Zase jeho auto. Doufám, že nebude chtít, abych něco řešil. Já nemám zbraně. Kdyby mi je aspoň dal. No, tohle vypadá, že to trošku pojede. To je zase to plavací auto, když je mokro. A když je sucho, tak to jak... Tak to jak... Tak jede. Vyzvedni milence. Ho vyzvednu. No, když je sucho, tak to jde. Ale když je mokro, tak se s tím nedá jet. Tady musím zase si vždycky pamatovat, že tudy už nesmím jezdit. Takže tady to musím vohnout dolů.
No ale je zase tady někde jenom kousek. Pojď. Zase jenom ho odvíz dovnitř, jo? Zase ho tam rozmázne. Že by to byly mise jenom takovýhle rozmazávací. No. To kouže i na suchu, no, ale aspoň ne tolik. Tak. A na druhou stranu je dobrý, že se nemusím plavočit nikam na třetí ostrov, jenom abych udělal to samý vlastně. Že to dali takhle poblíž. Mě to nemusí tolik otravovat. Ale něco se bude dít. Já nic nevidím. Sakra, kapota blbá. No sejme toho mýho. No jo, no sejmu. Co když ho zajedu? Tak. A máte to. Dej sem ty prachy. Dej sem dej taky. No a mám po misích. Jak koukám, tak ten telefon mi zmizel, takže tam tento sbírání balíků. Respektive. No, to už je jaký hotový, takže já mám hotový všechny mise. Se mi zdá. Statistiky. Oni tady stejně budou ještě nějaký schovaný určitě někde. Ty nepočítám ty zaparkovaný auta. Procent dokončeno 68. Misí dokončeno 66 73. Auto zničeno. 238. To vypadá, že to jsou ty bomby. Nějak nesedí, že bych zničil tři auta. Zákazníků v taxi jeden. Výdaje policii. No, takže. Teďka bych musel dělat leda ty mise. Já zkusím si tady vlíz do toho. A už prší, už to kluže. Do toho toy auta. Tam už jsem tu misi sice udělal, ale schválně si to jde vzít ještě jednou. A oni mě odprásknou. A ono je nahoře. Ono je nahoře, ono není tady. Au. Jo. Ani jsem nestihl vystřelit. No nevadí, tak já si to uložím. Protože normální mise už tady asi nebudou žádný. Telefony jsem vyplejtval, ten skrytý telefon jsem vyplejtval. Takže pak tady budou zbývat akorát to sbírání těch různých věcí po kopcích. Když si sednu do toho Hamra. Na čas. Vím minimálně o dvou misích takových a bude jich tam víc. A pak ty toy auta. A pak mise za taxíky a takové věci. To se možná taky počítá, že když se to dojede až do konce, takže to bude jako splněná mise. No, takže tady už nemám co dělat. Takže já si to uložím semhle. No. A teď už je to opravdu poslední díl z GTA 3. A příště se přihlásím s něčím dalším. Není to dohraný samozřejmě na 100%, protože to bych musel vyzbírat všechny balíčky a všechny takovýhle věci. Udělat všechny skoky všude. Což by bylo zajímavý teda. Ale už to není ono. Ty mise jsou přece jenom zábavnější. Takže zase příště u něčeho. Čau.